Klid, pánové. Tak, dobrý. Sadíme se tam. Skutečně, ohromný komfort. Jestli vám to nebude vadit, rád bych si udělal trochu pohodlí. Můžete klidně spát, ráno vás probudím půl hodiny před Ortisej. Ale klidně se spát nedalo, protože Fellini chrápal jako o závod. Mnohem horší ale bylo, že zeměměřič Calboni trpěl zažívací poruchou lékařsky zvanou ventilatio intestinalis. Mamma mia, to je ale smradu puclíku. Proč nejdeš radši na záchod? To nás tu chce všechny na dobro otrávit. No proč já? Co pak já jsem se chlubil, že jsem se zúčastňoval závodu v téhle příšerné dovednosti. Já? A kdy pak? No řekni. Poslyšte, pane účetní, tady už se nedá dýchat. A vůbec, buďte tak laskav a ušetřete nás své přítomnosti. Jděte ven a tam si zapáchejte, jak chcete. Já jsem... Běžte ven, pane účetní, běžte ven. Ale já přece... Ať jde ven, já se tady dusím, já se tady... Bude se jedno? Teď Calboni se pořád chlubí. Když máš tady tyhle potíže, tak jezdí solo, ne? No, tak jděte ven. Jo, já už jdu, ale já jdu. Ale proč zrovna já? Odnesu to za všechny, no taková křivda. Calboni se pořád chlubil, ten se chlubil. Calboni se chlubil. Fantozzi byl vzat na milost až ráno, když výprava přestoupila na vláček.